2011. Tak, beru dobrý nožičky k sobě a jedu. To je ono, krásný. Hop. Následovat bude hrála Péťa Řehořová. Takže počkáme si na čas Verči. Poslední tři brány. A máme ji tam v cíli v čase 1:06:30. Tak Eli, hop, a čas pro Řehořovou Petru, 44:55, momentálně nejrychlejší čas. Závodník letos začal jezdit tyčí s hůlkama a čas pro Soukupovou Elišku, 45. A na trať se vydalo startovní číslo 8, Hubert Herzán. Prosím, pozbuď toho, je to jeho první závod dneska, takže je to náš nový nadějný závodník. Dneska je to pro ně hodně zavřený, takže doufám, že dojede správně do cíle. Mezitím další kategorie, další závodnice, která jede dneska prvně, a je to startovní číslo 55, Moulová Kristýna, ročník narození 2006, to je Klínovec. A Huberta máme v cíli v čase 51:96. A Žoku máme v cíli v čase 44:79. A následovat bude další kategorie 41:89. A zároveň vidíme startovní číslo 12, Matoušek Jan, lyžařský klub Jirko. A jede Vladimír Dupek. Musím pochválit tady Šárku, která strašně krásně fandí svým kamarádům z klubu. A Matouška Tomáše máme v cíli v čase 3:13, která právě vyrazila. Tak Martí, dávej, hop. Čas Aničky 34:77. Po Martině pojede Rudková Radka, startovní číslo 17. A Radka Rudková je na trati a čas Martiny Žákové 31:40. Momentálně první místo. Výsledky kategorie. Už vidíme na trati kategorii mladší žáci, Rameš Michal, domácí klub, lyžařský klub Jirko. Čas pro nováka Filipa 35:44. Takže ještě jednou opakuju, že za tím a vidíme 28. na startu v Pospíši Lukáš. Čas pro Řehoře Radka 30:60, momentálně druhé místo. Barbory
27.61. Momentálně druhé místo. A na trati vidíme domácí závodnici Pospíšilovou Nikolu. Yes. 26.01. Takže momentálně první Nikčák. Tak a Báro Zaber. A následovat bude 38 Kuděrásková Gabriela. Tyto tři závodnice se letos účastnily mistrovství světa. Musím říct, že přivezli. Takže vidíte na trati Kuděrásovou Gabrielu. Nemusím opakovat. Nejlepší závodnice České republiky. Ta by nás obsadila v celkovém hodnocení světového poháru čtvrté místo. Nikola Pospíšilová, čtvrtá Liptáková Barbora, pardon, čtvrtá Keselá Lenka a pátá Liptáková Barbora. A už vidíme dalšího nového závodníka, který dneska má svůj čas. Je to nováč Jakub 3.05, jeho čas. A už vidíme Tomáše Mračnu, startovní číslo 39. I Tomáš se zúčastnil letos mistrovství světa, startovní číslo 41. Tak Pájo, dávej, hop. A následovat bude 42, Stehlý Vojtěk, Český klubu Krušnoborci. Nevím, že tam co točí. A jedu, hop. Vlasy těch buchtiček, jo. Následuje startovní číslo 43. Začali kynout 5 hodin. Ambrosky Slava. Pro ty, kdo ho neznáte, Dušan je reprezentant Slovenské republiky a je nejlepší závodník ve Slovenské republice. Následovat bude Dušek Vladimír, opět LK Jirko. A jedeme, kategorie má druhý LK Jirko. V našem poli je nejstaršímu závodníkovi 56. A za ním pojede Noga Marek z LK Baba Pozino startovní číslo 47. A na trati se nám vydává Noga Marek, LK Baba Pezino. Dnes jsme už viděli dvě jeho děti. Tak tam pohledy vidíme Kvíl Jindřichský klub Krušnoborci. Tak Indro, dávej! Startovní číslo 49 je na trati. Jenom třeba bych chtěl jet rychlejší než Jindra. Já to ještě jednou zkouknu, to ještě Jindra měl. Za to 34. Pavel. Druhé. Tak Pavle, jedu, hop. A následovat bude 51. Procházka Tomáš. Hop. Takže 26.29 je nejlepší čas v kategorii Masters. Na mezinárodním poli je tento závodník velice vyrovnaný s těma nejlepšíma našema, takže uvidíme, jak se tam srovná mezi kluky. Momentálně první místo pro a už vidíme 53. Soukupa Jaromíra, Míro, jeď. Míra začal svůj čas, teď ztrácí v Nížně Hezky na závodě. Takže my držíme v Alkohadě, dneska to Come on!
Brodu, Verča Bravcová, ročník narození 2011. Lyžařský klub Jirkov. Tak Nelly, jedu, hop. Nohy k sobě víc a hezky zatáčíme, jak to umíš. Naklápíme to, hop. Takže trojka na trati a teď už uvidíme i jedničku, Vajnotovou Kanalonínu. Takže máme dva závodníky, závodnice z té nejmladší kategorie. A právě ji máme na startu. Zaber Šáry, zaber, ještě kousek, hop, to je ono. A ruce dopředu a už jedu. 45-29 pro Karolínu Vajnotovou v tomto kole. Hop. A jedu, to je ono. Mezitím Eliška vystartovala, Šárka se blíží do cíle, její čas 44-36 je čas kola. A čas součtu 1:29.94. Tak a už vidíme prvního z kluků Huberta Herzána. Čas 41.81 v součtu. Hop, Kubo, jedu. 48.31 je čas kola. Součtu opravená a vydává se na trať. Týna Moulová, trošku se narovnáme a ono to půjde líp. Tak, to je ono. Hop, Týna. Čas 36.50 pro startovní číslo 9, Brunslíkou Kateřinu. A čas v součtu 1:14. A čas v součtu 1:08.78. A na trati už vidíme 56, 37.40. A čas v součtu 1:17.48. Poslední dvě brány a máme ho tam v čase 35.85. Na trať se mezi tím vydala 12. Matoušek Tomáš. Čas v součtu pro Vlaďka 54. A vystartovala nám Radka Dubková. A čas v součtu pro Aničku 1:07.31. Ráďa byla druhá po prvním kole. Čas v součtu 1:06.22. Nikolu Pospíšilovou, tak Nikčo, dávej, hop. Tím nemám.
Rameška, Barbora, Barbora druhá a Pospíšová Nikola třetí. Tak na trati už vidíme. Kdo? Pavla, Pavle, dávej, dávej, hop, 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 hop. Tak někdo točil z Mosta. Jo, jo, jo. Bude Novák Jakub. To je Klínové. Následovat bude Tichý Andrej, LK Bada Pezino, startovní číslo 46. Andrej právě vystartoval, startovní číslo 46. Hop, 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 hop. Následovat bude 49, Přehoř Sloman. Andreje Tichýho. Řehoř Roman, startovní číslo 49 na trati. Pojď, pojď, pojď. 43 nám vystartovala. Dušan Ambros, Ambrosky klub Bratislava. Následovat bude 49, Přehoř Sloman. Pavel Vajnl, startovní číslo 50 na trati, LK Jirkov. Následovat bude 52, Topolský Boguslav, Topolský Polsko. Pavel byl třetí po první. To má takový víc klidný. Tý místo momentálně. Ale ještě jsou na trati dva závodníci. 52, Topolský Boguslav, Topolský tým, Polsko a připravuje se 51, Prokáčka Tomáš, LK Jirka. Boguslav
pokoušti se, blíží do cíle. A uvidíme, co na to Tomáš Procházka. Startovní číslo 51. Malá zaváhání v první bráně. Snad se srovnal. Bohužel. To je škody.
se nám blíží do cíle. Přesně takhle Šárka makala na okruhu minulý týden, kde zvítězila, nebo byla třetí, druhá, teď nevím. Ruce dopředu, Šáry! Mezi Šárkou a Eliškou bylo po prvním kole dvě setiny. Takže uvidíme čas Šárky 49.68. Hop, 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 hubí, hubí, jedu, jedu. 38.38 je čas Řehořový Petry. V součtu 1.17.98. Huberta 47.56. Čas v součtu 1.39.86. Vidíme, jaké bude jeho zlepšení. 34.22. Tak je vidět, že v obě kola jel úplně na krev. A vidíme na trati 13. Dubka Vláďu. Dlužím vám čas, Kudělázkový Katrin, 32.46. Čas tebe, Matoušek Tomáš, startovní číslo 12. Čas 33.68 pro Atilu Vargu. V součtu 1.08, startovní číslo 17. 33.23 je čas kola. Denisy a 1.06.90 a Martika nám vystartovala. Dávej Majo, dávej, dávej, dávej. 1.00 je čas, 44 je čas v součtu pro Adamovou Anu a 30.48 je její čas. Zároveň vystartovala 28. Pospíšil Lukáš. Čas kola, 1.0. Dávej Lukáši, dávej, hop, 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 hop. 32 je v cíli v čase 27.74. Čas 56.90. 25.90 pro Liptákovou Barboru. Obě holky se velice zlepšily. A 52.56 v součtu. Vítka měla v prvním kole 26.24. 138 Kudělásková Gabriela. Čas pro Nikolu 25.91. O jednu setinu v tomto kole se je horší. A 52.15 v součtu. 25.88 pro Kudělázkovou Gabrielu, 52.07 v součtu. Báru máme v cíli v čase 25.08. Čas součtu 50.36. je čas pro Pavla Rameše. Vidíme 42, Vojtu Stehlíka. Jeho čas v prvním kole byl 25.45. Čas v součtu 52.47. Čtyřicítka na trati, Adam Alexandr. Čas Mračny Tomáše 25.36. 51.16 v součtu. 24. Čas v součtu. 49.70. A už vidíme prvního z kategorie Master. Míru Soukupa. Pro Míru Soukupa. V součtu. 59.39. A už vidíme Vladimíra Dusu. Jeho čas v prvním kole 29.60.
28.50 je čas kola. A 28.20 čas v prvním kole. 56.13 čas v součtu. 27.75 je čas kola. Čas v součtu. 55.65. Matoušek 27.27 je čas kola pro Hondu Matouška. 54.46 je Pavel je v cíli v čase 26.44. Čas v součtu 53.20. Topolský Bohuslav na trati v cíli v čase 27.00. Čas v součtu 53.76. Vidíme 49. že hoře Romana. 26.37 je čas pro Žehoře Romana. A 53.10 je to čas v součtu. Takže 43. Dušan Ambros vystartoval a posledním závodníkem, který se připravuje na trati, je Jindra Kníroš, takový 60. A Jindra 52.18 v součtu.